Vše Ačko zahájilo v neděli 21. ledna zimní přípravu. Úvodní trénink pod novým trenérem Miroslavem Steinhauserem byl spíše seznamovací. Následovat bude krátký kondiční blok, na které naváže hned 5 přípravných zápasů. Úvodní trénink nám poté zhodnotil sám nový trenér. Tak pocity jsou dobrý, já si myslím, že kluci to odmákli ten trénink. Samozřejmě jsme rádi, aby se to trošku protáhlo, jako by ta příprava do vyšších poloh, a já si myslím, že to bude dobrý, že kluci jsou charakterově dobře naladěni. Tak určitě znám ty hráče, protože jsem působil v Tasovicích, to znamená 6 let jsem tady hrával pravidelně s klukama z Velké Bíteši proti Velké Bíteši, takže nějaký trošku přehled mám, ale samozřejmě určitě se budu chtít seznámit se všema hráčama a poznat je jak charakterově, tak po fotbalové stránce. Tak určitě pro fotbalistu samozřejmě zimní příprava je nezáživná. Je to takový prostě omílačka, fyzická kondice, vytrvalostní běhy, síla, posilování, obratnost. Takže méně těch fotbalových věcí, ale spíš budeme nabírat nějaký kilometry a metráž a doufám, že budeme na jaro dobře připraveni. Tak já mám rád fotbal, který baví diváka samozřejmě, ale mám rád fotbal kombinační po stranách, nějaký centry do vápna, to znamená vyvíjet tlak na soupeře, zakončení a samozřejmě vzadu hrát na jistotu, z defenzivy vycházet a konstruktivně pojetí fotbalu, to je prostě moje takový krédo.